Nazdar. Ahoj, buď zdrav. Čest. Nazdar, buď zdrav. Ahoj. Nazdar, nazdar. Tak, paťušky do políček, nebo na zem. Pevek, vyskoč. Tak, každý na svá místa. Tak co, jeden? Jo, můžem. Pane řidiči, a jaké je to vlastně být šoférem? Jo, šoféřina, šoféřina. Vlastně práce jako každá jiná. Zastávky, brzdění, otvírání dveří a hlavně lidé. Lidé. Odkud jedeš? A kam? To je dost nekonkrétní. Nás zajímá přesně, kam jedeš. Na brigádu asi ne, co? Takhle vyhastrošenej. Tak co? Neumíš mluvit? Kongo, Kanada, káky, kava, dobičák, trambus a už chci padat. Za zády chci nechat město svý, no to se ví. Jenom chleba kus a hus péninu jako Robinson na pevninu, tak já pospíchám hledat dětství svý, no to se ví. Pepek! Ve městě mě opustila moje láska, ho nemusím slyšet oheň, jak si práská, že jsem masňák, ať si nikdo nemyslí, no to se ví. Vždyť já jsem volnej jako pták, jezdím jen tak po čirák, s kompasem a s buzolou. Okay. Hvězdy nad hlavou mi žhnou. A buk a břízy bílý, jak je mi to v lese na pasece všechno milý, tak si říkám, že mi paroháče není zlý. No to se ví! Ticho, ticho, kus! Tak rychle, rychle, všichni na místa. Předsedo, dobrý. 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 Tak si místo. Rád bych odpoledne k rybníku, ale samotnému se mi tam nechce. A kdo za tebe zorá? A co to nakopou ti měšťáci?
Pavle, to nejsou měšťáci, ale brigádníci, rozumíš? Už jedou! Už jedou! Rychle nástup! Dovolíš, chlapče? Vítejte u nás, soudruzi! Tak teda jsme tu! Už nám! Tak konečná, Madej, vystupovat! Pražáci. Paní učitelko! Tak paní učitelko! Tak honem! Seřadit rychle, honem! Kapelo! Zaslepi čárnou k oranici, brambory jsou tykve zvící. Brambory jsou jako tykev. Jsou jako tykev. Brambory jsou jako tykev. Jsou jako tykev. Aha. Za krechtem doleva rovně. Zešla nám řepa, je jí tam hodně. Aha. Dobře vyšla i kapusta. I kapusta roste z husta. Podívejte, jak je tlustá. Podívejme na kapustu, jak je tlustá. Aha. Aha. Na sadu u plotu vzadu, vzadu sypeme ovoce na hromadu. Aha. Tahle hromada, to jsou jabka. To jsou jabka. Na hrušky je zvláštní skládka. No zkrátka, skládka. Maštali kravičky bučí, bučí a skučí, protože ve mý kapelá je mučí. Pro boha, proč tolik bučí? Kdo za ně ručí? Pohůnek za ně ručí. Ten moula pohůnek za ně ručí. Luh a pole, na to si rodině i dole. Zelené ruče mi i role. Tak ornej pole. Ornej pole, nekecej a dělej. Ornej padle. O, plodiny, plodiny, škrob, cukry, tuky, vitamíny. Kdo je líný? Ať je líný, necháme ho tady bez živiny. Necháme ho tady bez živiny. O, plodiny, plodiny, naberte sílu z hrobých víny. Stánky sílí. Kdo to skrdí? Hladí s osami a cemi. Země dá nám, co je třeba. Zel, ovoce, tykve, chléba. Třeba chléba. A třeba borůvku. A třeba houbu k tomu. Třeba čopčovici. Třeba kámen zlomu. Třeba dětí plno. Třeba lásku zdraví. Vždy štěstí a spokojenost. To je lékař pravý. Jak lékař pravý. Ahoj! A teď všichni ke stolům, ať nám to nevystydne. Předsedo, já bych ještě něco. Jo, tam dobře. My si ještě musíme udělat papíry. To víš, že ti to, Karle, podepíšu. Paní učitelko, nechcete svést? My půjdeme raději pěšky. No tak, přece nepůjdete, když nemusíte. Jestli pak už jste jeli na traktoru, prckové. Ne, tak, čup!
A rychle, rychle. Paní učitelko. Na blatník. Na blatník. Držte si klobouky, pojedeme z kopce. Osypecko na svíčce. Hnedka to bude v rychtiku. Hezký večír, co? Když slunce zapadá, tak moje nálada klesá. Strom kýve větvemi, přítelem on je mi plesá. Já však mám v duši žal, čert ví, kde se tam vzal. Tepe, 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 tepe. Strom kýve pahýly, chtěl bych jen na chvíli tebe. Strom kýve pahýly, chtěl bych jen na chvíli tebe, tebe, rosu mám v Kanadách, mých černých Kanadách. Zébe, rosu mám v Kanadách, mých černých Kanadách. Zébe, zébe. Znám dobře kůru lip, té dal jsem kdysi slib. Mlčení. Znám řeč, jíž mluví hřib, sám jako jedna z ryb se mě mí. Však lesy ty mám rád, tam cítím se vždycky mlád. Vždycky líp, vždycky líp, vždycky líp, vždycky líp. Strom kýve pahýly, chtěl bych jen na chvíli tebe. Strom kýve pahýly, chtěl bych jen na chvíli tebe. Rosu mám v Kanadách, mých černých Kanadách. Zatančíme si večer spolu? Nevím. Je to tak těžké. Všechno by bylo jiné. Kdyby? Kdyby? Kdybyste se tak neštítil práce. Vždyť vy přece nejste špatný člověk. Máte rád přírodu. Tak proč s námi nejdete v jedné řadě? Proč nepřiložíte ruku ke společnému dílu? Touláním nový svět nevybudujeme. Ach, proč jste takový jiný? Ach. Tak jsme se tady tak nějak sešli po tom všem, co jsme zažili pěknýho a hezkýho. Té naší, ne velký, ale naší vesnici. Já bych chtěl v první řadě poděkovat tady soudru Čadlovi. Ne. Samozřejmě nejen jemu. A já to řeknu prostě tak, jak mi s prominutím
zobák narost. Klobouk z hlavy dolů. Tak. To obrovské úsilí, to obrovské nasazení, ta obrovská... Zkrátka, Karle, já ti děkuji. Ale co já prosím? Ne, opravdu, Karle, opravdu. Komu čest, tomu čest. Já bych samozřejmě za nás, jak se tak říká, v podstatě za brigádníky, chtěl vyjádřit to takovéto poděkování za to obrovské pohostinství a vůbec prchno, promiňte mi to, klobouk dolů se tou vaší šťavnatou úrodou. Všechna čest. A teď, Karle, malé pouštění. Sousedovi ve přichlívku pěkně kvíčí, jeden z nich se zabije a teď není ničí. Není ničí, pěkně kvíčí, pořád mám, ať nám to poničí. Je, ať je praštěnej, pro ránu je jako dělanej. Je, ať je praštěnej, podívej se, jak je líbovej. Máma na to, kam ho pitne, ať nekrýžká. Nebylo by lepší dojít pro řezníka. Pro řezníka, tomu ne. Ať nekrýžká. Kdo nepracuje, ať nejí. Uslyší to soused, pošle pročetníka. Je, ať je praštěnej, pro ránu je jako dělat. Je praštěnej, podívej se, jak je lipovej. Carara, pícneme ho, mámo, pěkně mezi oči. Píchnout dobře mezi oči není zločin. Mezi oči není zločin. No tak tě pic, pícnu já tě na dvou oči. Musíte meliorovat, vysušit to trubky a tak hodně vody, hodně vody. Karle, promi. Hele, nech toho, Pavle. Teď tak všichni odjedou, bude klid. Pojď, napijem se. Napijat na barendu. Ať je praštěné, pro ránu je jako dělané. Je, ať je praštěnej, podívej se, to je taky olivovej. Teď mě dobře poslouchej, jestli naši mladej nechci zkazit dojem z brigády, strať se odsud, vezmi si tornu, čuporu a vrať se do lesa. Tak neblbni, to ne. Ty to tady všechno po nás!
Soudruhu předsedo. Soudruhu vedoucí. Já bych taky tak nějak. To se nám nějak nepovedlo, že? Co? A sakra. No jo, co to vypadá? No tak, soudruhu, co tu se válíš, stavej. No, vidíš. Nahoru. No, no tak. No, no tak. Buď zdrav, čest. Narodej se pěkně. Zdravejte, chlapci této země. Hledejte se, no. Takhle to vlastně. Po zátku. Dále jen. Dnes jsme zpět. No jo, to víš jo, Karle, po práci zábavu, to je jasný. Tak nastupovat všichni, nastupovat prosím. Na život, číslo 10. Nastupujeme, ano? Vy mě taky. Tak tady je máme, kohouty. Díky. Do smrti dobrý. V našem autobuse je dost místa pro všechny. Tak soudruzi, ještě jednou, za všechno vám opravdu moc děkujeme. Ne, my vám děkujeme, opravdu. My vám děkujeme. Ne, Karle, moc my vám děkuju, opravdu. Nazdar, ahoj. Můžem.
tak všechno, co jsme chtěli dneska nabídnout.